jestem alright. Hraju Fortnite all night. Hraju Fortnite all night. Zabawkę. No widzisz. Co to do... Gdzie to youtuber lu? Put hand the fight. I hold S. Ne? Ha. To bylo kurva. Pojď Bedvor si ču. Ale Bedvor se úplně hovíte tady. Ok, ty Ok, ty hůn, já nahajdu, co nejdem, ty hůn. Tak ty seš ale hůn. Na chvíli má to bavit, ty hůn. Ty hej, ty hůn, musíš používat toho, ty hůn. Ano, ty hůn, ale hůn. Ty seš hůn. Ty seš ale kyní hůn. Já jsem se strepal. Já se spadnul. Má to tady, čo? Já se spadnul. Já jsem... A tam. To pr... Já jsem spadl... Já Jo, a donaty nebudou fungovat ještě nějaký rok. Lebo vole si tam nastavil, že ti je vole 10, že jo? Ne, já nemám PayPal. PayPal je od 12. Fakt? No já nevím, vole, já se tě ptám, lebo tobě... Co? Já nevím, tam potřebuješ občansky dať. A... Zmrdíš, no pojď, tě rozdrtím, nekde. Čo? Tě rozdrtím, ty nekde. Si. Já ano. Haha, nig. A co je toto? Neboj si rádiš! Kvásný ví. Vidím. Tak já toho budem za chvilku lutovat. Počujeme a zastavaš mi tu a já ti m***am. No já ti to už m***am. Mrtkavá. Gazdina. Bye dream. Ne. A tvoje mama s tebou už. To je cigán, ty vole. Jednoho cigána tu mám, no. Haha, prankec. Lu. L. Mama. Mama, on utekala. Ty na kanále také joliu. Ideme tam? Ideme na kachlu? Ideme na kanál kachlu? Aaaaaaah!